Jeho příjmení dává vzpomenout na slavného ruského hudebního skladatele. Obránce Sparty Michal Čajkovský skládat skutečně umí, ale především soupeře k zemi. Slovenský hokejista nechodí pro rány daleko, má pověst drsňáka, který se v bitkách postaví i přes sile. Ve Spartě ale netvrdí jen defenzivu, má výbornou střelu a vydatně podporuje i své kolegy z útoku. Jaký je v soukromí, kdo je jeho vzorem a pokusí se znovu prosadit v NHL? Exkluzivní rozhovor s Michalem Čajkovským vám přinese magazín Extraligová Tříšť. V něm se mimo jiné dozvíte, proč v Brně vítají zápasy pod širým nebem. Extraligovou Tříšť vysíláme ve středu večer na Sport 5. Všechny díly hokejových magazínů najdete v archivu na webu Sportu 5.